To ti pro ní soupeř akorát taky stahaná. To lítala jak šílená po poli, ne? To. Za vránama. Ten řepka prašil balónem. Jo. Ten se kroutil magor, To. kdyby mu dal dlažební kostkou. On takhle mu dal balónem a on se sval, se za hlavu, kroutil se. Říkám, to bych vyloučil ho taky. To bylo na žlutou, no. No ne, on myslel, že má házet řepka. No tam ten asi řekl tomu, že musí házet, jak jsem říkal, problém a něj na to mu takhle bou do hlavy si, nebo to vyloučil. To teda úplně... A na jakýho hráče to hodin? Na brněnskýho nějakýho. Tak řepka je taky magor. Řepka je magor, no. Je magor, ale... Takže takovou ránu mu nedá. No pěkně ho po něm mrsknul.